Poi polemico. Bellísimo, Dream Vamos Theater. así. Vamos así, Clio. Čekej. Mucho vytáhnu ven, ale. Vydrž, vydrž. Prchám. Padám! Ne, prášku! Si vytáh. Okej. Okay. Jak on jel na sejdanu, ty vole. A jdeš, vole. Není tam Chytnul, ty vole. tady. Pryč s ním. Nikam jedu, vole. Dash, vole, ti říkám. Brrrrm. Proč jsi nedal něco německýho aspoň? Kdy se našel? Tam jsou jegry, vole, banditi tam jsou, vole. A no, se česne. Muta! Pedno. Aby to všechno odřelo Rusko tady. Německo má lana. Můžeš! Yes! Ty má on se mě držel, až Počkej, on vole. tenhle rostal. Pomoc! Jsi tam další? Ne, zabiju se. To byl checkpoint už? Jo. Jo, byl. Jo, to je leháru, tyjo. To je půjčka. A uklidni to. Je půjčka. Můžu to nějaký secret určitě. Že jo, víš, já si taky myslím, ale... Tyjo, hustý. Ty vole, jak nízko můžeš jít? A kurva. Ale jakým záhadným způsobem to musíme dostat tam? Počkej, já ti dám na prdel ještě Ono to druhou. musí trošku roztát. A to je jako jak, prosím tebe. No tamhle ty roztály taky, ty co byly dole, ale jak? Nemám páru. Ty ve Brit na něco přišel. Posiluju. Aha, tak. Vytáhni mě Ale nahoru. vidíš to, tamhle ten taje. Tamhle ten taje, ať ti to říkám. A jo? Co s ním jako? Já vůbec nevím. Jo, počkej, zkus ho dát na sluníčko na chvíli. Jo, no vidíš to. Ty vole, Ale ne asi. v píči, když jste posloupe. Počkej, hele, koukej, na chvíli. Jenom na chvíli, dobrý, dobrý. Tak, a teď ho musíme nějak otočit a... Je to těžký, Adam. Já vím. Čekej, já mám nápad. No, tak jo, tak čekám. Tak... Ale nemůžu se na tom udržet. Můžeš tam přestat něco na oko šoustat tady drillu pomoct? Hello. Zaber! Zaber! Dobrý, Kur... dobrý, dobrý, takhle by to stačilo. Tak hlavně to netahat na sluníčko. No ono jako si moc nevybereš, vole. No, teď se sem nasereš, ty vole. Můžeš, kurva, hunout. Ne, ticho. Yes. Tak. Hrajeme. Ty ve provazy, to mám rád. Spoutej mě. Zmlať mě. Jako, že bychom si Tak. tímhle přenesli jako stín, jo, nad tu. Mi úplně nesedí, jako, myslím, že to sluníčko furt prosvítá. Nic, beru kostku, ty ber, vole. Tak jo. Jeden, Sakra, počkej, bitches! počkej, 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 počkej! Kvůli to tady je, To asi úplně nefunguje tahle taklec. Ale něco jsme si přinesli. To asi neprojde jako Okay. úplně na druhou stranu. Ano. Tam musí jít Co nějaký... tohle? No. No to je ono, to je potřeba, abys udělal stín. Ale nedělej to si tak, udělej tam jako malou lajnu jenom možná. Ujujujuj. Čekaj, jak ses tam vůbec vyhrabal, ty vole. Briti mají své cesty. Typu, že asi tudy. No, takže schodíš tě. No, bylo to jedno, jestli to je pětka nebo šestka. Wow, ty jsi nám to třeba. Že pětkový je křížový a šestkový je normální schodiště. Nic. Potřebujeme jenom jako...
Ano, tak... No. Stačí nám jenom jako... Takhle. No. OK. Takhle. Hmm. Tak by nám mohlo stačit. Čau. Teď tohle potřebujem. I'm here, bitch. Takhle. Tohle musíme přenést tam na tu stranu, Áro, asi. Žít. Počkej, počkej, já ti pomůžu. Rusko pomáhá! Do hrebu možná se. Boha, co jste to zase vyvedli? Spider-Man. Ne, to spadne. Tak. Pomáhám. Musíme udělat tímhletím dřevem nahoře stín, Dave. Jsme jako na to přišli. O můj bože, vy jste chytrý. No počkej, Máro, jsem to potřebuji. Počkej, stačí jenom na jedné straně, ne, aby to bylo. No je pravda, pak to můžeme přenést. Já to tam chci donést, ale ty nemusíš odvačovat. Kde je ta kostka, ale? Dobrý, tohle dejme tomu, že bude stačit. Dobrý, no, a kde je ta kostka? Hmm. Vím, jako, že jako tála, tak jsem ji hodil tamhle do vody a... A jdu zkontrolovat. No kurva. No, Máro, asi budeš muset dát jako... Buď to load checkpoint, anebo to nějak ochčím. Což by jaký asi šlo. By šlo. Jo, víte, já si taky myslím. No, tak nic. Víš, nahoru, já ti to podám. Super síla! Super síla! To je moc. Tam, Steve, tam mi kapka s tím. Kam až to do prdele lezeš? Hej, jeli to, Steve, ne? Horolezec, ty vole. No, on to. To by mohlo jít. Vezmem další. To je moc daleko, ty vole. Další deska. Pomoc! A když tu desku vole hodíš sem, jako dolů. Pojď. No, hodí sem, prostě jsem hoď. Jo, nám ji třeba nechat jako takhle. No, nebo že bychom to zkusili, tak jako... Čekaj, teď na to musíme hodit tohle dřevo, protože to zatíží. Mám zlomenou ruku pravou za zádama, nemám se jak chytat. Můžeš se pustit celý zad nohu, hra. Ještě potřebujem teda sunat tuhle desku dolů. To zatížíme ještě víc. Tak, a teď jakože když poběžíš... Hey, yes! Pff, easy, vole, kdo potřebuje nějaký blbej let, vole. Já nebo to můžem pochcet. Tam zahučil. Pre je to tady nebezpečné. To je no. Ale já bych řekl, že možná to udělal správně. No počkej, to je moc daleko. To asi nedoskočil. Počkej, to mě nechci. Yeah. Moc ne! Aj, to je nejde. Chytil za nohu. Easy. Jsem tady dřív. Tak tyhle. Co tady ten? Ten taky asi spadne, co? Jsem ten řetěz. Jdu na to! A jo, tady je nějaký řetěz. Ať to dělá cokoliv! Tak teď jsi to vymyslel teda. Přemýšlím kam dál jako. Jakože támhle do toho... Dobrý. Ne, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Jsem se tady tak trochu zasek. Pomoc. Pojď, my comrade. Pust sem. Teď se zdržím. Dobrý, teď tam může zaučet. Tak. Jo, tohle je spawn. Chudák se vlák, ty vole. Wow, to byl rychlý. Byl rychlý život. Nemá čepičku.
Tyva, nebraň se začení! LAPD! Tak nic. Tak se tak kostka hír. Tak kostka hír. No, přinesl jsem takhle, přesně tak. Šišku sem. No, jasně. No, tamhle tu kostku si chtěl, aha. Postavím ho znova sem. Okay. Ale jako ono to tady, ale chápete? No já vím, já přemýšlím. Okolo! Tehňup ten člověk. Tadá. Musí s tím, on se s tím natočit, jako víš, jako. Jako, mizí mi to před očima, Máro. No a? My jsme doma. No? Hele. Jo, on to má vymyslel. A to tady stojíme jenom. Proč to dělat správně, když to můžeš ochcat? Já, přijdu pak. Já kdyby tak... Prdele, ten let je fakt... Wow, proč já jsem tak těžký? Aha, ty jsi viděl tu kouli. To nevím, vole. Ty jsi viděl tu sněžnou kouli. Ona spadla. To byl chabej pokus. Máro, přijdi tam na něco. Mám tu kouli, mám tu kouli. No jej. Je tam znova. Tyjo. Byl tak nadlidský úkol tam vylíst. No. No tak koule moc nebyla. Co tím jako ta hra chce říct, vole? Co ty dveře, zkusil jsi to vykopnout? Oprav! Ale tamhle je další sněhulák. Tak. Ale saving, nejve, můžeš skočit dolů. Ale tamhle byla taky nějaká cesta a teď... Snowboardy! Padám! A jo, tyhle, tak teď budeme si to snowboard. Tak, další snowboard. Tak, a jdem. Počkej. Já jsem se na tobě chtěl projet, ale tak... No, tak teď můžeš. Jak to funguje, jako? Musím se tak na to sednout. Aha, mě se to tam... Tyhle, bukoš. Jo, tyhle, dáváš nohy. Musíš prostě se držet takovéhle rukama. Au! Když k tomu přijdeš, a použiješ, vole, moje ruce. Ne, mě se nemají chytli nohy do toho. Jako na prkně! Na tršku. Jedu po kolenech! Tyve, to byl šuček. Šubo! Damn! Padám! Jak se očouráš pryč na tom prkně, úplně pojď. Ne! Jesus. Nebezpečný. Je vidět, že jste na to mým je stále kluci. Půjdeš mě pustit. To s tebe sundám, ale. Já, ne, já jsem to prkno chtěl. To je gej, já jsem si ho chtěl odníst. A máš pravdu, nestál jsem na prkni. Držíš to, jo, říkáš. Držím to. A to si musím na další kolínka. Pomoc! I need help here. No. Pomohl jsem. Já máraj s tím peklem. Yes. Ne! Já nyní prknu, že ho nemůžu mít já, tak ty taky ne. Prknu, ne. Moje prknu! To je gej. Yes. Přesně takhle fungují snowboardy. Kojiže? Aha. Ještě jako když si lezu takhle nahoru. No. No takže jako... Tyve? Takže takhle no, by to mohlo fungovat. Teoreticky. Pičo, ty já jsem zabiják.
Rychle! Yes. To tady máme. Tím zvedám. Máme to. Takže tady musí skákat. Něco bejt. Tady je nějaký prkno nahoře. Takže podle mě to nejdřív musím udělat nějak obráceně. Jdu tam. Jo, tady je krabice. Nice. Tak, běž tam vylíst. Já se tam nechce chytat, ale mé spider schopnosti nefungujou. Pavoučí smysly, jo. Yes. Mám prkno, mám prkno. Takže... Padám! Yes. Teď vezmu tohle. Jsem se tak trochu zasek. Dáme toho snowboardistu. Dáme dole, snaží se. Incoming. Tak počkat, tak tu dám takhle. Nepomáháš. To ani neúčel. Má větší prkno a jde domů. Já přemýšlím, co s tím prknem, tyjo. Vylezu nahoru. Ale nevím, jak to nějak funguje. Mně to fakt nefunguje, sakra! Tak nic. No právě, co s tím letím? Jo. My musíme zatížit tamhle ten, počkat. Zůstaňte nahoře. Jdu tam! Říkám, zůstaň. Tam dole. Tak počkat, vezmu tohle. Máro, nespadnul si, doufám. Ne. No dobrý, jsi jenom tamhle, tak to je v pohodě. Ne, nejdem. Rusko to tady zatíží. Piči. Jak se tam nemůže dostat. Čekat. Já tam vidím, jak tam myslí, kámo. Je tam, pojď prdel, vytáhni to, pojď. Ty kouzák. Yes, Simo, je tam. Jo, jemný to na mě. Nemáš to co. Okej, okay, počkej. Tak jo. Tak. Sakra, tady nějak přivostřuje ta mlha. Ne, on to zas tak těžký není, ty vole. Vidíš to easy, vaj, na první pokus, vaj. Bum ho, ty vaj, se dělo. Co to bylo? Bugle friendly. Šikana. Vážně, musíš ten strom bojíždět? Yeah. Jasně, druhej. Že se vůbec snažím. Počkat, to je jasný secret tohle. Ne, nepustím tě tam. Já chci ten secret! Pohanc! Oh, sakra, já jsem do toho kopnul. Bráním se, bráním se, co mi víc to ne. No. Yes. Puste mě dovnitř! Vnitř je bazera keťáka. Wow. Puste dovnitř. Jo, no, ty vole. Mám vole, ty čo, nebojím se jí použít. A? Hat? Co tam? A? Aha, hem, co to je secret, ale ono. To je to zeďka, mocem, nebo vole. To je proto jsme se s tím s Márou smáli, vole. Já se s váma nebavím. Se s váma jako neka.
Padlo to. Kam sakra vede tohle? Já to prcám. No počkej, něco jsem potřeba, aby jsme rozbili tohle to asi. Použijem hlavu. To je nápad. No vidíš, křiplota. Hoď sem nějaký dřevo. Ale. No, jsi hodil. Tak řezlo. Amír. Jdu se pát na druhou stranu. Pojď. Spolupráce Anglie a Ruska. To máš. Co je tohle? Má to! Sakra! To je nic. Dělej to fun, dělej to. Hele, to na druhé straně nic není, tyjo. Sakra. Jíček. Oh, fuck, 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 fuck. Yes. Pojď, braťucha. Vezmem to. Přískem do toho. Zazadu a dopředu! No. Jsem tak, moc, jsem moc rychlej. Tak, z druhé strany. Tak. Mě vzal, ty vole. Aaaa, vypadám dolů! Tyve, jako... Proč to nefunguje? Ale praská to, slyšíš to? To jo. To slyším, ale... Počkej, počkej. Couvá, zacouváme, zacouváme, jo, jo. Charge! Charge! A nic, ty. Nic, vole. Jak jsem naházal ty klády. Jebu na to, budu Superman. Víš, že tam už nebyli. Jebu na to, budu Superman. Nebo jako jestli to rozehřát nějak ohněm, nebo... Sluníčkem, nebo... Ale jak, ty? Tam byla dole ta kostka. Ty byl bacha. Když jsem byl tamhle, tam jsem nic neviděl. No. Se pam, co je tamhle. Tak nepodívám. Tady je někde zakopaný pes, tyjo. Aaaa, šutry! To by mohlo pomoct, možná nějaký ten menší. To lítá tady spoustu, Adame. To je dobře. Víš, takhle se tady, tyjo, takhle se tady úplně čapnu. Huh? Hlavičku, hlavičku kap, jo, hlavičku rusáku. Yes! Padaj! z těchto z těch mi padly všechny dolů. Je to těžké jak kráva. Jsem padak hovna, ty vole. Church! Ty ve, ještě jsem to tam nedal! Marťucha! Mám to! Vem se... Já chytím se za tu stěnu taky. Ty fe, co s tím dělal? A jsme prděli moment, ale... Ne, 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 no. Čeká. Pada! Don't see ha! Prdele. Tady je to moc chytrý. Jo, zlomená ruka. Oba dva jí máme zlomená ruka. Hele, poběžím a hodím před sebe ten kámen, jo, tak chytejte. Tak já poběžím a chytnu ho. Tak pro něj. Ty vole! Držíš ho, držíš ho, držíš ho, držíš ho! Já ho nepustím, já ho nepustím, Adame, pojď, vole! Teď jdu! Pojď! Pojď! Ne! Spadnu, on se pustil. Tak to si držel ty vole. Já jsem držel tu zem, vole, aby vole se rozpadne, než přišel Adam. Tak znova. Vezmu jiný kámen. Bocích tam už není, jo? Další pokus. Ale bacha, koho zrkáš, vole. Takže. Čekaj, já se tady chytnu. Tak to bylo. Já jsem se tam taky pokusil dát Kláru, ale ono to jaksi nevyšlo. Tam. Je to Rusko, jde
Ne, neskazuj tu Kláru. Snažím. Dobrý. Nice. Easy. Kamení. Jdu si hrát s kamením. Tady to se... Oh fuck! Co s tím šetrem, ale pojď. Jdem do tam taram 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 tara. Nice. Oh! Nečekaný. Pěkná práce. Beru Kládu. To se dá šourat. To na čem stojím. Jo, takže... Pojď, vem si mě. Ti naložím u toho ohně. Nějak to nepálí, to je divný. Ale tam nahoře je kostka. Tady pod tím nějaký switch. Zamrzlej. No jo, ale oheň sem nepřinesem. Já jsem si za něco jinýho. Okej. Počkej. Počkej! No. Ne, počkej ty vole! Tak to toho nestrkej! Já jsem to chtěl jenom jako posunout ze spoda. Nahoře je kostka, vole. Nahoře je kostka. Tak to musím udělat jinak, musím tam došourat ty sáně. Ty bože, člověk to zvednul. A krusko, vole. No, jenom trošku. Výborně. A jdeme. Jeď, Karle, jeď! Pučo! Tak ještě trošku. Já jsem mě za trnky. To prdele. Počkej. Zachytnej bod. Počkej, že zvedneme, ne? Jenom trošku. Tyba, co jsi s tím udělal? Co to je? Co sakra? No, hoď se vůkou. Jo, a to je pochodeň, jasně, to musíme rozehřát. Pochodeň, rozehřem ten lever. Počkej, dej to sem, no, na to sluníčko. Ten tady furt mává tou deskou, tyba. To je hrůza. Vymiris. Tak už dostávám. Ej, pohodička. Yes. Zapal to. Jaký kusek. Taky zapalit tu desku nebo co? Jasně. Co jsem dělal? A ty sáně jako? Ty sáně? Támhle ty? Nevím. Berem. Co je vzít dolů, no přesně tak. Všechno co tady je a není přibitý se vezme. Kdyby se aspoň s tou deskou šel na chvíli na prdele, byl bych ti věčný. Ej. Ty vole, zatížuješ to. Oh my god. Není možný. Jdete se projet? Máš asi muset zabrat. Já se snažím. To možná vezmu trošku z boku. Já už jsem tak trochu... bez mě. Ty vole, dobrý. Jedu! Jedu! Uděj kurva! Manga dostal takový nápad. Ty co to tady je? Tady je. Rusko! Vezmu si toto. Říkám, že si vezmu toto. Já mu to ještě posune dál, mu to jde. To dám. Tam je dynamit. Musíš počkat, ale. No, tak pohodě. No, tak uvidíme. Oh,
Ale hoří vám to tady, šéfe, dělejte s ním něco. Yes. Jo, kdo si potřebuje sedat, veď ty vole, Rusko má v píči. Pochodeň, pojď. Moje pochodeň. Se jí nevzám. Máš, pochodňujte. Vidíš to, ještě jsem jí vzal. Tady to tady odpálíme, no. Odpálíme to! Tak funguje, ale. Nějaký vadný dynamit, to určitě má rád, je, jo. What? To je nějaký Englando dynamit, ne? Ty vole, oh. To nefunguje. The fuck? To rozbil Mára. Ah! A co tohle je za dynamitý? Ah! Padá! Tak jsme bezpochodní do prdele. No ty vole. Damn. To nic není, prostě to je tam. Musí je co bejt. Wait a minute. Když už tady není pochodně, tak se zmohtím toto. No fuck. Nic s sebou neberu. Už mě to nebaví. Kolik to postrácím. proč mám zaraženou nohu v zadku? Já nemám nohu! Ne, jak tam ten blbec vlez? Jo, ty má. Fakt zaraženou nohu v prdeli. Bez nohej kapkán! A mě jí ustřelili v Vietnamu. A docela jako má dobrý balans na jedný noze, no. Je, že ne, jo. Tamhle jsem přeskočil čas mapy. To mi vždycky. Hej Máro! Máme v píti! Máro! Vidíš moji levou nohu? Bez druhýho kapka, dáme! To je balans. What the fuck, ty jo. Mě prostě, já nevím, já jsem se spavnul a chybí mi noha. Kripli tady nevedem. John Cena! A počkej, kde jsme co? Tamhle jako ty červený něco. Tamhle ty červený vlečky, nebo co to je? Já vím, taky jsem si říkal, proč tam jsem. Tak jdeme dolů! To asi bude end, co? Jo. Ne. What? Půj, mi chybí noha! Je to end. Ne? Je, jsme nohy zpátky. Tohle to je ta začátečnická zóna. Já mi pokrytá... Uj, ty vole! Sněhem. Jo, dej mi. Prasata. Prasata. Deep. What? Nebudu to obcházet rovně. Jedem. They will reach high and bend low to achieve their goal. Tam močí do fontány. A ty vole, tak to ani nahoru, vole. Pust se. Yeah. On mi chce ukrást pistol z pouzdra. No. Jo, konec. Avalanche. Jo. No, tak to je další. Jsou tam nějaký workshopy. Ty to by tam mohli být. To by tam být mohli, ale. Akorát, že já musím jít. Jak to? Potřebuji si koupit džíny, kurva. Džíny? Adam nemá džíny. Mám, ale... Ty jo. Tak co mi to loadinguje, kurva? Fuck.